Koros, v čem vidíš hlavní příčinu dnešní prohry? Tak myslím si, že určitě ten gól do kabiny nám určitě nepomohl. To byla škoda, protože jsme věděli, že si máme dávat na rychlý protiútoky pozor. A myslím si, že produktivita. Měli jsme tam dost šancí na to, aby jsme ještě to utkání buď zremizovali, nebo možná i otočili, takže takhle. Bylo něco, čím vás nebo tebe osobně Hradec zaskočil? Ne, tak byli jsme na nějak připraveni, věděli jsme, že to bude těžký zápas, že nám nikdo nic nedá zadarmo, ale do toho zápasu jsme dobře vstoupili, vybralo to všechno dobře, měli jsme hodně situací na to, aby jsme ten zápas zlomili, vlastně i ve druhém poločase jsme začali dobře, mohli jsme dát hnedka na 2-1 mozky trefil tyčku, takže ty situace tam byly, ale bohužel jsme je nevyužili, ale dostali jsme z těch rychlých breaků, co měl Hradec 2 góly. Matěj, výsledek sice nevyšel, ale ty se po dlouhé době vrátil po zranění. Jak se cítil na hřišti? Měl jsem to na noze, no. Takže mě tam nevyšel nějak úplně extra krok a snažil jsem se to lehce posunout vedle golma, protože už jsem byl blízko, tak jsem to nechtěl rvát a bohužel jsem utrefil ruku, no. Takže po 13 letech zpátky na českých trávnicích a zrovna prohranou. Tvoje hodnocení celkově zápasu? Hodnocení nevím, no, jako nezvládli jsme to, takže jakoby chtěli jsme mít dobrý vstup do jarní části a bohužel to nevyšlo.